Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Dneska se podíváme, jestli končí éra Messiho s Ronaldem, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu se trochu vrátíme k éře Messi versus Ronaldo, jestli tohle byla ta nejlepší éra v historii fotbalu. Detailně se podíváme, proč Messi skončil ve zlatém míči až na 5. místě a zkusím předpovědět, jestli jeden z nich ještě získá zlatý míč. No a samozřejmě si odpovíme taky na otázku, jestli tohle je konec éry Messi Ronaldo. Jestli tahle éra končí, nebo bude dále pokračovat a je pouze přerušena. No a v závěru si dáme hlasování o vaší oblíbenou rubriku Fotbalový fakta, takže si rozhodneme, o kom dáme další fakta, nebo o kom budete chtít další fakta. Mimochodem v úterý jsme vydávali video o tom, jestli si Modrič zaslouží vyhrát zlatý míč. Tak se na tohle video určitě běžte podívat, protože dneska v tomhle videu na něj budu navazovat. Takže nemá příliš smysl, abyste se dívali na tohle video, pokud jste neviděli celý video s Modričem a důvod, proč Luka Modrič vyhrál zlatý míč. Odkaz na tohle video s Modričem máte v popisku tohle videa, takže běžte do popisku videa, klikněte na to video, podívejte se na celý video Modrič, proč vyhrál zlatý míč a potom se vrátíte k tomuhle videu, abyste měli celý koncept, abyste chápali celou pointu, o který tady budu i dneska mluvit, protože samostatně to nebude vám to zkrátka dávat tolik smysl. Ještě než ale začneme, tak do komentářů napište, jestli si myslíte, že éra Messiho s Ronaldem končí a připojte k tomu i důvod proč. Ať už si myslíte, že končí, nebo si naopak myslíte, že nekončí, tak k tomu připojte důvod, proč si to myslíte, že se tohle stane. Takže dejte mi to vědět do komentářů, ať už takhle předem vím, jestli si myslíte, že končí nebo nekončí éra Messiho s Ronaldem. A my už ale na to jdeme. Žijeme v nejlepší éře v historii fotbalu? Je tohle opravdu ta nejlepší éra? To je otázka, kterou jsem si nejednou položil a zároveň fotbaloví experti po celém světě už několikrát tohle téma řešili. Ať už je nejlepší éra právě tahle, Messiho s Ronaldem, nebo v minulosti období Maradony, Pelého, Besta, bláznivého Holandska, Krajfa, nebo jiný období. To je otázka, na kterou přesnou odpověď neznáme a pravděpodobně ani nikdy znát nebudeme, respektive nikdy se na ní všichni nezhodneme. Pro někoho, kdo žil v době Besta, tak na ní nedá dopustit, přestože jeho vrchol nebyl tak dlouhý. Nikdo jiný o zase oceňuje Pelého, který se stal třikrát mistrem světa, jiní zase Maradonu, který s podceňovanou Neapolí vyhrál italskou ligu a stal se také mistrem světa, akorát s Argentinou. Další fanoušek může považovat za nejlepší éru spojenou s Johanem Cruyffem a jeho revolucí v pozici trenéra, ať už to bylo v Holandsku nebo v Barceloně. No a potom jsme tu my, generace, která zažila právě Messiho s Ronaldem, kteří se vyznačují tím, že jako první dokázali být na vrcholu konzistentně prakticky celou kariéru. To se ještě nikdy nikomu předtím nepovedlo a přestože nemají titul mistra světa, tak jejich výkony byly a jsou neuvěřitelně konzistentní. To je prostě unreal a nikdy v historii fotbalu se nic podobného nestalo. Ať už je vaše odpověď na otázku jakákoliv a více si třeba idealizujete jiné období, tak vám chci jenom připomenout jednu klíčovou věc. Fotbal měl vždycky jednoho hrdinu. Jednoho hráče, podle kterého se řídila celá generace fotbalistů. Ať už to byl Pelé, Maradona, Best nebo Cruyff. My ale máme tu čest být poprvé v éře, kdy si najednou můžeme vychutnat dvě legendy. Obrovský legendy fotbalové historie a jedny z nejlepších hráčů, kteří kdy běhali po fotbalových trávnicích. Zapomeňme tady na rozdíl, jestli mám radši Messiho nebo Ronalda. Vím, že je to už takový klasický klišé, ale v první řadě bychom měli být vděční, že můžeme žít v době takových velikánů. Je fantastický, jak spolu všechny ty roky soupeřili a my jsme u toho mohli být. Protože možná už si to teďka neuvědomujeme. Ale tohle je éra, o které se jednou budou bavit naše děti a spoustu dalších generací. A řeknu vám ještě jednu věc, kterou už ale víte. Ani Messi s Ronaldem tady nebudou navždy. Tak si pojďme užít, že jsou stále na vrcholu sil a místo nesmyslných hádek, kdo je lepší, si raději vychutnat, že můžeme žít v době, kdy tady jsou oba dva. Za mě je tohle nejlepší éra v historii fotbalu a jsem extrémně vděčný, že jí můžu žít. Že můžu být v té době, kdy oni byli na vrcholu a zažiju je od začátku až do konce. Než oba skončí, tak mám ještě jedno poslední přání a to je, že chci vidět jak Messiho, tak Ronalda hrát živě, dokud jsou ještě na vrcholu, protože podobní hráči se tady
jen tak dlouho neobjeví, pokud vůbec někdy, takže v letošní sezóně bych je rád viděl. Tak mi dejte vědět do komentářů, kdo jste už viděli Messiho nebo Ronalda naživo. Jo, dejte mi to vědět do komentářů, kdo jste už byli na zápase, kde hrál ať už Messi nebo Ronaldo, to je prakticky jedno, každopádně. Dejte mi to vědět a menší závist k tomu, kdo už je viděl hrát. Já doufám, že to splním v letošní sezóně. Určitě už je viděl někdo dřív, no, takže menší závist vám. V letošním zlatém míči skončil Messi až na 5. místě, což je podle mě až příliš krutý a nesouhlasím s tímhle rozhodnutím. Z mého pohledu určitě neměl horší rok než například Mbappé nebo Griezmann, protože oba v minulé sezóně předváděli nevyrovnaný výkony. Jasně, vím, vyhrál mistrovství světa, ale v klubu měli nevyrovnaný výkony. Na druhou stranu ale chápu, proč Messi skončil až 5. Byl to totiž rok mistrovství světa a od Messiho se obecně očekávalo, že Argentinu dovede do finálových bojů nebo ideálně až k vítězství. Místo toho následoval totální propadák a téměř konec už ve skupině. To, že to nebyla Messiho vina, ale jeho neschopných spoluhráčů v čele s mizerným útokem, kdy nikdo kromě Messiho nebyl schopný vymyslet jedinou kreativní přihrávku, nebo mizernému Caballerovi v brance. Celkově atmosféra v národním týmu Argentiny byla hodně toxická. To však odnesl Messi, protože paměť lidí ve fotbale je hodně krátkozraká. A nejen ve fotbale. Celkově prostě dneska můžete udělat 10 dobrých věcí, udělat jednu špatnou, všichni řeší jenom tu špatnou, ale. Je to prostě tak, jak to je. A lidi rádi zapomínají na to, co se stalo v minulosti. Nikoho nezajímalo, že Messi měl ze všech hráčů na světě nejlepší statistiky a s Barcelonou vyhrál španělskou ligu. Dobře, španělskou ligu vyhrál spoustu dalších hráčů, ale to jsem jenom řekl, jako, že nejenom, že měl ty statistiky, ale zároveň vyhrál nějakou velkou trofej. Na to se zapomnělo a jediné, co se řešilo, byl kolaps na mistrovství světa. To byl taky důvod, proč Messi skončil až 5., i když za výkony v roce 2018 si zasloužil mnohem více. Dominance Messiho s Ronaldem tedy byla přerušena. Poprvé od roku 2009 vyhrál někdo jiný a trofej získal z mého pohledu zaslouženě Modrič. O něm ještě bude dělat samostatný video Vilko, který více přiblíží cestu Modriče, protože já jsem udělal video o tom, jestli se Modrič zaslouží zlatý míč, no a Vilko vám teďka trošku přiblíží vlastně cestu, jakou Modrič ušel od úplných začátků. Čím si musel projít v minulosti, takže jestli chcete tohle video od Vilka, tak do komentářů napište hashtag Vilko Makej. Ať ho trochu vyhecujete a video máte co nejdřív, protože čím víc tam bude komentářů, tím dřív bude to video. Takže všichni do komentářů pojďte teď hashtag Vilko Makej. No jo, ať si z něho uděláme jaký trochu srandu. Každopádně, ještě co se týče dominance dvojice Messi Ronaldo, tak bych chtěl říct, že byla naprosto zasloužená. Bezesporu to bylo tak, jak to mělo být. Celou dobu vyhrávali a bylo to zasloužený. Byli zkrátka nejlepší, ale teď je otázka, zda se jim podaří ještě v budoucnu zlatý míč vyhrát. Moje odpověď je ano. Jsem téměř přesvědčený, že příští rok vyhraje jeden z dvojice Messi Ronaldo. Závisí to bude podle mě na tom, kdo vyhraje Ligu mistrů, ale když se podíváme na statistiky v letošní sezóně, tak můžeme vidět, že zase jsou nejlepší. A jediný, kdo jim dokáže konkurovat, je dvojice Neymar Mbappé z Paříže. Připočítal bych tomu i fakt, že lidi chtěli, aby jejich éra byla přerušena. Aby se dokázalo, že to není jen nudné ocenění, které vyhrávají stále dva hráči dokola. To už se ale stalo, vyhrál Modrič a tím zároveň zmizel psychologický faktor, který lidi nutil k tomu, aby vyhrál někdo jiný. Proto si myslím, že s přihlédnutím na skvělé výkony obou dvou v letošní sezóně se trofej pro nejlepšího hráče vrátí znovu do ruk jednoho z těchto polobohů. Tím zároveň odpovídám i na otázku, zda si myslím, že končí éra Messi Ronaldo. Za mě určitě ne. Naopak si myslím, že tohle bude pro oba extra motivace všem ukázat, že se jim tak nevzdají a dokáží se vrátit zpět. Klíčovou roli samozřejmě, jak už jsem říkal, bude hrát Liga mistrů, ale necháme se překvapit, protože tenhle týden teprve se vyhlásil nejlepší hráč za letošní rok, takže je nesmysl řešit, kdo vyhraje příští rok. Za tu dobu se toho může spoustu změnit. Ale dejte mi do komentářů, jestli si myslíte, že vyhraje jeden z nich zlatý míč. Jak jsem říkal, je zbytečný psát kdo, protože je zatím příliš brzo, ale spíše mi jde o to, jestli věříte, že ten zlatý míč může vyhrát buď Messi nebo Ronaldo. Neřešte kdo z nich. Jenom stačí napsat, že jeden z nich by to mohl vyhrát. Zároveň už celkem dlouho jsme tady neměli žádný fotbalový fakta, takže si myslím, že je postupně čas začít řešit další díl fotbalových faktů. Ibrahimoviče s Mbappem už máme za sebou a teď spouštím hlasování o dalších. Do komentářů napište jméno hráče, o kterém chcete další fakta, jen k tomu jménu přepište, že o něm chcete ty fakta. Protože tady bude spoustu jiných komentářů, které budou směřované ke zlatému míči. Také to rozdělíme a vím, který jména patří těm faktům. Hráči, kteří se v komentářích budou opakovat nejvíce, zařadím do hlasování na komunitní stránku, kde si zase sami rozhodnete, o kom budou další fakta. Takže házejte tam jména hráčů do komentářů a o víkendu už můžete očekávat i hlasování na komunitní stránce. Jak jsem říkal, jak jsem slíbil, tak budete si tuhle rubriku prakticky určovat sami, prakticky vy jste
ten, kdo, nebo ty, ty, ty i ty, tak všichni jste vlastně šéfové téhle rubriky, takže můžete si sami úplně rozhodnout, jaká rubrika to bude. Zase dáme hlasování na komunitní stránce, vybereme dva z nejvíce hlasy a potom finální hlasování dáme na Instagramu, kde se úplně rozsekne, o kom budou ty poslední fakta. Takže napište jméno do komentářů, sleduj komunitní stránku, no a nezapomeň ani na náš Instagram, protože tam bude potom to úplně finální hlasování, kde se to celý rozsekne. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a pokud jsi neviděl můj vlog ze zápasu AS Řím Real Madrid, kdy jsem měl možnost vidět hrát Modriče naživo, tak odkaz máš v popisku, tak na to klikni a běž se tam podívat. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.